Ahoj, já jsem Ivona Fousková a dnes si na příkladech ukážeme, jak si jednoduše vyučtovat služební cestu. V prvním příkladě je zaměstnanec vyslán na služební cestu do Prahy. Místo výkonu práce se nachází v Ostravě. Zaměstnavatelem schválený dopravní prostředek je hromadná doprava a na tuto cestu poskytl zaměstnanci zálohu ve výši 1000 korun. Délka pracovní cesty trvala jeden den, a to od 7. do 19.30. Za dopravu zaměstnanec zaplatil 600 korun. Zaměstnanci přísluší nárok na proplacení stravného, a to ve výši 124 korun. Zaměstnanec z poskytnuté zálohy zaplatil 600 korun za cestu do Prahy a zpět. Po návratu provede zaměstnanec vyučtování své cesty na základě které bude muset zaměstnavateli vrátit 276 korun. Ve druhém příkladě je zaměstnanec vyslán na dvoudenní pracovní cestu do Olomouce a místo výkonu práce se nachází v Ostravě. Celkem ujel zaměstnanec 200 km. Schváleným dopravním prostředkem je osobní automobil zaměstnance. Toto auto jezdí na naftu a jeho průměrná spotřeba je 6 litrů na 100 km. Zaměstnanec vyrazí na pracovní cestu dne 26. v 7 hodin a vrátí se dne 21.6. ve 4 hodiny odpoledne. Za ubytování bez snídaně v hotelu zaměstnanec zaplatil 1500 korun. Zaměstnanci přísluší nárok na proplacení stravného za první den 124 korun a za druhý den také 124 korun. Protože k této jízdě použil své soukromé vozidlo, náleží mu náhrada za pohonné hmoty ve výši ujetých kilometrů a průměrné ceny za jeden litr nafty. Dále mu náleží náhrada za použití osobního automobilu ve výši 4 koruny 10 Kč za kilometr. Celková výše náhrady za použití osobního automobilu bude činit 1223 korun a celková výše náhrady, včetně stravného a ubytování, činí 2971 korun. V tomto příkladě je zaměstnanec vyslán na pracovní večeři s klientem z Prahy do Olomouce. Tuto večeři platil zaměstnavatel a k cestě byl použit firemní automobil. Z Prahy odjel ve 14 hodin a zpět se vrátil ve 23 hodin. Firma má ve směrnici stanoveno, že krátí podle zákonníku práce ve stejné výši jako zaměstnanci z rozpočtové sféry. Ve čtvrtém příkladě je zaměstnanec vyslán na zahraniční pracovní cestu. K této cestě využil služební vůz. Z Ostravy odjel v 7 hodin a hranice překročil v 8.30. Při cestě zpátky překročil hranice v 16 hodin a do Ostravy se vrátil v 17.30. Zaměstnanci zároveň náleží kapesné ve výši 40% stravného. Zároveň mu zaměstnavatel na služební cestě zaplatil oběd. Zaměstnanec v České republice strávil na pracovní cestě celkem 3 hodiny, v zahraničí celkem 7,5 hodin. V tomto případě zaměstnanci náleží pouze stravné ve výši jedné třetiny z částky 35 eur, tedy 11,67 eur. Protože mu bylo poskytnuto bezplatné jídlo, jenž má charakter oběda, krátí se stravné o 70%, protože vycházíme ze stejné směrnice jako v příkladě 3. Stravné bude ve výši 3,5 eur. Nárok na kapesné je ve výši 4,67 eur a celkový nárok zaměstnance městnance je 8,17 eur. K přepočtu na české koruny použijeme kurz ke dní nástupu na pracovní cestu. Pokud nyní uvažuješ, do které země se z hlediska sazby stravného vyplatí vycestovat, jednoznačným favoritem je Švýcarsko. Zde je sazba stravného stanovená ve výši 75 švýcarských franků, což je v přepočtu ke dní 25.6.2019 částka 1728 korun. Jako pomůcka k vyučtování cesty ti pak poslouží vzor cestovních příkazů, který najdeš pod tímto videem. Věřím, že ti toto video pomohlo a jsme spolu na stejné lodi.